pana ženicha. Vyberte si nevěstu, pane ženichu. Máte šanci, protože teď se vám všechny promenádují, tak sedmíte spolu s dálí, kterou si vyberete. Z jednou se určitě budete dneska producírovat i vy. Tímto se nám představili všichni, kteří česali, tedy salon Charm a také zahradnické centrum paní Marciánové. Kromě šperků a doplňků ze salonu Kvítko, který tady určitě taky dneska rádi vidíte a prezentujete. Tak já poprosím nevěsty na své místo, svatba nám ještě úplně nekončí. Vám děkuji za pozornost, ale zůstaňte s námi, stále platí ochutnávka. Stále platí to, co jsme říkali, do čtvrté, do 16. hodiny máte šanci ochutnávat nejenom očima, ale i u rautu, který je pro vás od restaurace Hřiště, u Hřiště tady ve Smířicích připraven.